Já se přiznám, že po kolikáté to opravdu nevím, protože už je to docela hodně dlouho, určitě minimálně 5-6 let. Každý rok děláme dílnu, kde si připravíme společně adventní věnec s rodiči a s dětmi. Bývá to příjemné odpoledne a podvečer, kde si na už předem zakoupené vlastně korpusy, které jsou navázané z kanadské jedle, dotváříme vlastní zajímavé adventní vazby. A myslím si, že nás to všechny hrozně moc baví a baví nás se potkávat a baví nás společně takhle tvořit a vymýšlet různé zajímavé věci, které třeba jinak v obchodě nekoupíme. Jak se vám tady pracovalo? Výborně, výborná atmosféra. Po kolikáte už jste tady? Poprvé. Nám se tady pracuje už každý rok. Příjemná atmosféra, vánočního ducha a proto se semka rádi pracíme každý rok. S paní ředitelkou spolu pracujeme. Po kolikátý jste tady? Po čtvrté. A mohla, na závěr bych si vás zeptala, mohla byste nám ukázat na kameru váš výhodný adventní věnec? Tak jo, krásný.